Čau lidi, takže dneska se nacházíme u bývalé dětské uzdravovny. Takhle to vypadá zvenku, za bílého dne. Teďkom tady bylo nějaké auto, ale nevím, jestli to byli asi nějací lidi, co natáčeli. Pochybuji, že to byl nějaký hlídač. A my se půjdeme podívat dovnitř. Tak, jsme tady v té první místnosti. Tady můžete vidět, že tu toho moc není. Já vám ještě tady přisvítím, ať něco vidíme. Zamknul jsem auto? Ne? Tak pojď. Tady ještě nějaká pračka. To nějak bliká, ne? Nebo co to je? Vidíš to? To ty blikáš. To mi nějak bliká. A to mi bliká. To tobě bliká? Jo. No, takže toto je ta první místnost. To vypadá, že to je nějaká garáž? Nebo nějaký sklad? Nějaký sklad. No, nějaký sklad, ale jsou tu vlastně i kanistry. Pneumatiky. Takže to mohla být nějaká garáž. Že tu mohly být nějaké ty vlastně ty sanitky, ne? Protože tady jsou i velké vrata, ví na to. Tu jsou velké vrata, takže tu byly určitě nějaké sanitky pro ty děti. Takže nejspíš byla nějaká taková garáž pro, vypadá to pro tři sanitky? Jo. Jeden, dva a tři. Takže tady se úplně v pohodě vešly tři sanitky. A my se půjdeme podívat do té hlavní budovy. To je nějaký pomník, ale teďko momentálně poprchá a já nemám vodě odolnou kameru. Takže půjdeme dovnitř a potom natočíme ten pomník, co tady je venku. Ani nevím, co tam je ještě napsáno. A tady jsme v první místnosti v bývalé dětské ozdravovně. Jo? Co to je? To je nějaké kolo. A to je krabice, jenom. Dívejte, normálně bylo i kolo. A to už se někdo čmajznul. A nebo už to tady nebylo. To je bouřka? Jo. No, takže dokonce tu máme i bouřku. No, moment. Já se ještě něco musím udělat. Tak, nacházíme se tady v té první místnosti a tady, když se podíváte na zem, tak tu je docela dost ještě věcí. Tady toto je, šamoťová výmazová hmota, co to je. A tady dokonce vidíte i od Barbiny oblek, šaty. Jdeme dál. Tady dokonce pivo. Jo, tady je pivo, no. Tady někdo chodí, i když není to tak známé tady, ale hodně lidí už tady chodí. A to vidí. Tady to celé rozpočítání. Ukaž, pojďte. Tady jsou nějaké sluchátka. Moment. Takže nejsme tu sami, ale nám to nevadí. Dotočíme to. A tady se můžete podívat. Jsou nějaké obrazy, nebo... Ne, to vypadá, že jako by to někdo maloval, ne? No, jo, ten... Co? To ty kresbu nějaké. Aha, tak počkej, já to natočím, pozor. Tady je další nějaká kresba. Tady toho je více. Tady je toho hodně, no. A tady je... Co to je? Nějaký dodatek. Nějaký dodatek.
nějaké dokumenty. A tady další, to je asi o těch, to bude o těch dětí, jo? To je o těch dětí. Mm-hmm. To malovali tady ty děti. Jo, malovali. Tady ještě rozvodová skříň. Tady ještě plyn. No. Tady to je další místnost. A tam se vydáme teď. Akorát tam jsou ti lidi. Tak doufám, že to bude v pohodě. Ještě nějaký, tu ještě nějaký pytel. Ale tam je další pytel, tam nic není. Ale šmoulové. To je... Jo, víš, co to je? Tam se lepily ty nálepky, ne? Nebo 17, 18... Vypadá to, že jo. Čekej. Albert, aha. A to, to nebude zase tak staré, musím se podívat. To je 2011. 2011, takže to máš kolik? To máš 11 let? Takže 11 let, co ta uzdravovna už určitě nejede. Ale já vám potom vlastně tu historii napíšu do popisku, jak to teďkom dělám, protože já teď, když někde jsem, tak tu historii nechci přečítat, tak vám to hodím vždycky do popisku, vlastně tu historii o tom objektu, kde jsem zrovna byl, pokud tu historii dohledám. Tak jdu se mrknout do té druhé místnosti. A tady je dokonce i Barbina. Vypadá, že cvičí gymnastiku. A tady vlastně, tady má ten boblek. Ty šatičky. To je asi její. Asi bylo horko, tak se tady svlekla a opaluje se. Tady na sluníčku. Tak jsme v té druhé místnosti. A to je ten hlavní vchod. Tady vlastně. Mníkový východ. A tady jako fakt je to tady docela zachovalé, no. Ale jde vidět, že už tady hodně lidí rabovalo. Já vám to natáčí chvilku. Takže jde vidět, že tady hodně lidí rabovalo, ale na to, že vlastně to tady opuštěné už docela dlouho, tak furt si myslím, že to je v zachovalém stavu. Pojďme se podívat tady. Ukaž, proč je to. Takže když se podíváme tu, když se podíváme tady, tak tady je ještě původní kuchyňka. Taky poměrně zachovala. Tady jsou těstoviny. A to tam někdo nasypal asi teďko. Mm-hmm. Protože i tu ve skříni jsou ještě těstoviny. A to jsou nějaké bobky. Nebo co to je? Vypadá jak nějaké bobky, ale to spíš to jsou nějaké pecky. A toto je nějaká mašinka. No co to je? Takže nebude to nějaký robot na těsto? Nevím, těžko říct. I když jsme v uzdravovně, nejsme v tom v kuchyni. Takže to možná bude něco na... No to na vodu. Na vodu, že jo? Jo. Však vidím. To tam... ti asi hřívo vodnáce. Právě, že vidím, že tam je napsané voda. Ale... Podíváme se tady, co tu zbylo. Toto všechno je ještě původní. Docela mazec, no. Ještě pánvičky. Sítko na knedlíky. I s otvírákem? Ne, ale ten otvírák je asi zvlášť. To nebude asi k tomu sítku. Čekaj, já tady nechci moc to.
A to asi otevřít nejde. Ne, to asi ne, ani není šuplík. Ne, to je napevno. Je další káva. Ale tady je dokonce sklenička. Další dvě. A tady jsou tácky. Zavřeme to tak, jak to bylo. Všecko. A tady je špajza. Tady máme špajzku. Tady je ještě ten kečup. Originál. To je mazec. Mazec jako takhle zachovalý urbex a jen tak nevidí, to je prostě mazec. A tady je další ten přístroj, úplně ten samý, co je v kuchyni. Mm-hmm. Tady jsou květináče. Ale na co to je, lidi, to nevím teda. Tady je něco... Asi... To vypadá jak napití pro děti, ne? Tady tohle. Asi jo. Jestli to není třeba... No, jestli tady něco neohřívali a pak to nedávali těm dětem. Tady v té uzdravovně. Tady máme termosku. A tady jsou květináče. A to je asi všecko tady. Takže půjdeme dál. A ještě tu je hromadu pavučinek. Ale fakt jako dost pavučin tu je. Takže jdeme se podívat do té další místnosti. A fakt to tady vypadá, zatím z toho mám úplně nejlepší pocit z urbexu. Akorát chodí tady docela hodně lidí. Takže není to takové prostě urbex, takový už hodně, takový propal, hodně lidí už o tom ví. Ale i tak zatím tu nechodí moc vandalů. Sice je to tady docela zničené, ale furt ještě, jako je to, za mě je to jeden z nejzachovalejších urbexů, co jsem viděl. Tak pojďme se podívat do další místnosti. Je to, to je i patro nahoru, jo? Já vím. Jako super úplně, ty jo. Hm? Nic. Jako fakt bomba urbex. To se jen tak nenajde, no. A teď jste slyšeli, jak mi zakřupali kolena. Takže... Moje kolena už taky mají něco za sebou. Je to nějaký... Jo, to je na dokumenty, na papíry. Jsem si myslel původně, že to je na fotky. Víš, takové ty alba. Jak třeba jsem měl já, když jsem byl malý. Tak jsem měl také alba buď na známky, anebo na fotky. A to je na dokumenty, na papíry. Těch papírů je docela tam hodně. Kde? Tam. Jo, tady je dokonce i bota. Původní bota ještě. No a jak jsme tu přijeli, teď vlastně tu byli nějací lidi. A oni odjeli. A teď tady šli nějací další lidi. Takže tady někde jsou další vlogeři. Tady je kresba, jestli vidíte. to je pěkná. To jako prostě nemám rád, že někdo to takhle, dívejte, jo, jak to tady někdo zdemoloval už. Všecko rozkradou, zdemolujou. Co tam bylo? Toto? Nevím, to je něco těžko říct, co to je. Nějaká elektrika. Bylo to rádio třeba? Ne. Ukaž. Nevím. A tady to je co? To je na myš. To je podložka na myš.
Hromada papíru, tady je. Hromada papíru. Tam nějaký dopis, jsem to našla. Aha, počkej. Já to potom podívám. Tady šuplíky, už jsou vybrakované samozřejmě. A nějaký dopis. Ale ten dopis, tady jsou i údaje, tak to tady nebudu zveřejňovat. To je dodací list. To nic, je nic zajímavého. Jdeme se podívat nahoru. Je hezké schody. Mazec, no. Docela hustá. Tady dokonce kost. Teďkom jsem našel, minulý měsíc jsem našel kost normálně v autě pod kapotou. V tom druhém autě, ne v RS-ku. Ale v tom druhém autě, co mám, tak mi tam furt něco chrastilo. Já jsem si říkal, ty vole, co to je? A jsem otevřel kapotu a měl jsem tam normálně kost. Takže tu kost jsem tam měl odkoupit toho auta, ale takovou malou kost. Jako to vypadalo jak od nějakého psa nebo něco, jenom stehenní kost, asi posem. A normálně mi tam chrastila kost. Daňový doklad, nic. Tady to je co? Gastroceník, tyjo. Podíváme se na gastroceník. Mě zajímalo, z jakého to je roku. Se na to schválně podívám. 2013. 2013 lidí, takže tady ta ubytovna, tady ta uzdravovna asi nebude moc dlouho zavřena. Já říkám, já se potom podívám na tu historii, dohledám to a když nějakou tu historii najdu, tak vám to tady hodím do popisku. Ať tady vám to nečtu, já se stejně u toho zakoktávám. Takže byste z toho stejně měli prd, z toho čtení. Tady máme nějaký šuplík, dívej, T-Mobile. Tyjo, ještě tam bude simka, ne, v tom. T-Mobile. 2010. 2010. Takže to tady nebude víc jak 10, já si myslím, že tak z 10 let, jakože to bude zavřené víc, ne, asi. To tak vypadá. A je tu hromada papíru, no. Dokumentu, papíru. Tady kalendář. Kalendář z roku 2008. Jo, 2008. A co vím, tak tady by měly být ty objekty dva. Ale zatím jsem viděl jenom jeden objekt. Samozřejmě tady skříně vybrakované. Tady je nějaké noviny. Ty jo, a těch novin tady je. To je docela brutálno. Zdravotnické noviny. Zdravotnické noviny. To je z jakého roku? Podíváme se na rok. Protože tady ty noviny a všechno to ještě naznačuje toho 2006, že to bylo ještě vlastně funkční tady, ta uzdravovna. Takže v roku 2006 to tady ještě normálně běželo všechno. A tady taky 2006. Nevím, jestli na to ukazuju kamerou. Doufám, že jo. 2006. No. Půjdeme dál. Půjdeme se mrknout dál. Tak, tady je nějaká vana. Podívejte se lidi na vanu. Kaž, podívejte. Takže to je nějaká dokonce boiler. Ten je ještě, ten je plně zachovalý. Ale opravdu
Ten by se ještě dal normálně použít. Dokonce skříňka. Tady normálně kačer Donald na toaleťáku. A dokonce i toaleťák, dívejte se na to lidi. To je ještě původní toaleťák. I s kačerem Donaldem. Je to kačer Donald, ne? Nebo co to je? To je mácec původní. Fůj, záchod jsem nechtěl natočit. Ten je nějaký ještě původně do strany. Ale dívejte na tu vanu. Ta vana vypadá ještě docela dobře. I ty kachličky, to je, jako já si myslím, že víc jak 10-12 let to tady zavřené není. Každopádně já jsem tu jel ještě bez toho, abych se podíval nějakou historii, protože jsem tu jel narychlo. Mám to docela daleko, takže nějakou historii jsem ještě nečetl, protože se mi stalo teď posledně, jak jsem jel na jeden urbex, tak jsem se do toho urbexu nedostal. Takže já už to dělám tak, že já už prostě na tu historii se vůbec nedívám. A protože je velká pravděpodobnost, že se třeba na ten urbex nedostanete. Takže je třeba nejdřív zajet na ten urbex a pak vám hodím vždycky tu historii do toho popisku. Takže to jsou nějaké fotky. Tady jsou ještě původní polštáře. Pojď se podívat, kde jsi? Se jdu podívat tady do skříně. No ale tak tady je to vybrakované, to je, jasné, to je úplně jasná věc. Tady je balkonek. Ale takový balkonek bez možnosti jít na balkonek, protože tu žádný balkonek není. Jsou tu jenom balkonové dveře. Ale když otevřu balkonové dveře, tak tu žádný balkon není. Ale aspoň se dá takhle jako větrat na druhou stránku pořádně. Možná to asi toto smrdělo nejspíš, když to bylo tolik lidí. Srandu. Tak jo, tak pojďme se podívat do další místnosti. Aha, to žádný další místnost není. Tak jo, scházíme teď z patra a budeme se podívat do té ještě jedné místnosti dole, prý nějaká byla, kterou jsem přehlídnul. Dívej, já jsem ani na ty lustry. A to je, ale ty lustry, to mi přijde, že vlastně všechny také ty, jestli jste se dívali na moje předposlední video, myslím, že to bylo, nebo předposlední, jak jsem byl v tom baráku přes den a tam měli takové lustry úplně stejné, že akorát černé byly. Že jo? Podobné, no. Nebyly stejné, ale byly podobné. No, nebyly úplně stejné, ale byly hrozně podobné, takže jestli v té době prostě to tak frčelo, takové lustry, ta móda, těžko říct, ale přijde mi, že asi jo. Každopádně mi se to moc nelíbí. Ale tady jsou ještě zachovalé, tady jsou i s těma retro, no. A tam byly ale ty samé, akorát, já ti to pak ukážu, tam byly ty samé, akorát tam už nebyly ty krytky na ty žárovky. Jinak to byly úplně ty samé lustry a akorát ty vlastně ty krytky nebyly... Nebyly oranžové, je to oranžová, ale byly černé. Je to oranžová, ne? Nebo jaká to je taková blá, taková, no. Takže taková oranžová barva, no nevím, no. A tak jako budíš, když to byla dětská uzdravovna. No, já bych to asi nechtěl. A kde je ta poslední místnost? Takže vcházíme do poslední místnosti, kde jsme ještě nebyli. A půjdeme se mrknout, co tu je. Takže tady tohle, tady byly na 100% klíče. Jo, jasné, klíče, to je dílná rampa, sesterna, bufet. Nevím, jestli to vidíte, možná se tam odráží světlo od toho. A doufám, že to vidíte. Takže to byly prostě klíče, náhradní klíče to byly. A toto je co? Co to je? Pojď se podívat. Jo, to je modem. Jo, to byl modem tamto na zemi. To jsme natočili, to byl modem. To je nějaký starý modem na internet. Nějaký starší modem. A tady? Toto je, počkej. Podržíš to? Toto je co?
Nejsou to klíče? Nebo co to je? Jo. Tady ještě původní bota. Od nějakého děcka nejsp, no, i když možná už to asi není od děcka, to je od nějaké ženské asi už. Zase jenom jedna. Zase jenom jedna bota, no. Někdo asi krade vždycky jednu botu. To jsou nějaké kábly. Toto je co? Jo, na alkohol detektor. Takže tady děcka zkoušeli na alkohol, jestli něco ožrala. Takže vidíte, ne, to bylo asi pro zaměstnance. Kontrolovali, to je dobře. Tady jsou nějaké sluchátka dětské. Dívej se na to. To jsou klapky. Počkej, podrž mi to k svědmi. Tady, na ty sluchátka. Aha. A tady jsou ještě, ne, dívej, tady jsou ještě zabalené. Lidi, tady jsou ještě zabalené sluchátka. Nějaké klapky na uši. Asi, aby dětskám nebyla zima. Takže to tak vypadá, že to jsou nějaké takové zimní klapky. To je mazec, no. A tady je víc těch klapek, ukáž, pojď mi tam. Promiň. Tady jsou další ty klapky. A to je repráček, vlastně. Jo, to bylo na zdi. A tam, když někdo něco, tak vlastně máte ve škole, když je rozhlas, tak to je takový repro repráček. A tady je dokonce z toho repráčku nejspíš kus repráčku na zemi. No a tady jsou nějaké dveře. Tady je opět zrcadlo s nějakou kresbou, opět tou samou. Takže to bylo všechno od toho samého nějakého autora. Jako, nevím, no. To asi byl nějaký, asi nějaké děcko. To bylo, nebo já to nechápu takové lidi. Co takhle ničí vlastně urbexy. A tady je ta poslední místnost. A opět můžete vidět, že se tu vyřádil nějaký kreten, když to tak řeknu s prominutím. A toto je ta poslední místnost, tady je takové malé umývadlo. Takové umývátko. Asi pro děti. A tady je vlastně už, pro ty děcka tady měli, si myslím, ty časopisy a takové ty stolní hry, což samozřejmě ty stolní hry si myslím, že lidi už rozkradli, ale těch časopisů tady hromada zbyla. Schválně podíváme se, z jakého to je roku. Třeba tady to ten časopis. A můžete vidět, jestli... Moment, já to přiblížím. 2012. Takže opravdu tady tohle nebude víc jak 10 let zavřené. Možná i míň, protože když tady jsou ty časopisy z roku 2000... Aha, ne, z roku 2013. 2013. Tady je rok 2013 a tady je rok 2012. Takže nevím. Ale to je jedno, jestli je to rok 2013 nebo 2012. Každopádně si myslím, že to nebude víc jak 10 let zavřené tady to uzdravna. Já bych řekl tak 8 let asi, ale já se mrknu ještě na historii a když nějakou najdu, dohledám, tak vám to napíšu do popisku. Všecko, co jsem našel, pokud něco najdu. Jo, a tady je... Jo, nějaká skříňka. Co to je? Kompresor. A to je kompresor. Tady je návod na kompresor. Tady ještě koberec. A tady je opět balkon. Nebo spíš balkonové dveře. Které teďko aspoň mají využití, že když to otevřete, tak aspoň můžete jít ven. Tam ten vrchní, ty vrchní balkonové dveře neměly moc využití. Tak možná tak na větrání, to je všechno. A co to je tady? To vypadá, že to je nějaká peněženka dětská. Asi nejspíš nějaká dětská peněženka na nějaké drobáky. No. A tady je díra, která ukazuje vlastně do té vedlejší místnosti. Tam je ten vlastně boiler.
na ten plyn a různé takové další věci. Takže to bude nějaká kotelna asi. Tady nějaká krabice od něčeho. A tady bylo LG, co to je? Do čeho to je? Nevím. Jo, to je monitor, dívejte lidi, to je od monitoru krabice. Takže to je od monitoru. No super, takže my půjdeme dál. Půjdeme se podívat tady po okolí. A budeme ještě dohledat ten druhý objekt.